Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska chci odpovídat na vaše otázky, které jste mi poslali přes Instagram. To znamená, budu mluvit o tomhle studiu, o podcastech, o tom, jestli jsem ještě zdravý nebo ne. Teď myslím získat toho, co jim. A dále jste se hodně ptali na politiku a influencing a na vydělávání peněz. Čili dost možná některý z vás po tomhle uh, videu strachím, ale myslím si, že je důležité si některé věci vysvětlit. Než se dostanu k těm uh, náročným tématům, který uh, možná jako naštvou, tak pojďme začít jako pomalu. Někteří z vás jste se ptali, jak se mám. Uh, hodně jste se ptali na studio a na podcast, a to je možná oblast, kterou jako první na základě, na čeho jste se ptali. Čili díky, mám se fajn. Hodně to souvisí právě tady s tím studiem, který se nám podařilo dostat do stavu, kdy už je tady dobrá akustika a díky za feedback, který jste nám dávali na začátku. Už tady máme technologie, které chceme tady mít a hlavně máme tady různé úhly. Vlastně myšlenka tohle studia byla jednak místo, kde můžeme společně pracovat, a bavit se o těch věcech. A druhá věc, mít tady několik různých úhlů, třeba tady ten, mám tady jako 4-5 různých úhlů, které jsou. Který mají různou myšlenku nebo různý cíl. Někteří jsou podcastoví, kteří používáme na podcast, někteří jsou víc technologický. Tady to je třeba po, jako ta povídací úhla, to znamená sedím na gauči, povídám si s váma. A to zatím to studio jako plní naplno. Na, na, na plno. Hodně se zeptali na cenu. Já vlastně přesně nemám spočítaný, kolik jsem o tohle investoval, myslím, že to je někde mezi 150 a 250 tisíce, ale spíš ta myšlenka byla, když jsme něco potřebovali a dávalo to smysl, tak jsme to prostě pořídili, protože jsme chtěli, aby ten prostor byl hezký, aby se tam tady dobře pracovalo, aby hlavně jako vizuálně dobře vypadal. To znamená, pořád se snažíme kombinovat obsah a formu, tak aby jsme byli, aby jsme se zepšovali, aby jsme se zepšovali což je něco, k čemu se ještě pak na konci vrátím. A tohle studio samozřejmě slouží jako taková laboratoř, protože tady testujeme nové technologie, které nám sem různí klienti posílají, takže děláme unboxingy, zkoušíme, které nás baví, nebaví a pak se však k něm vracíme a testujeme. Čili to je jako, co se týče studia. Co se týče podcastu, to je věc, ze které mám strašně velkou radost, že se tak dobře rozběhla. A jsem rád, že jsme schopni teďka průklad podcasty jak v audiopodobě, na Apple Music, nebo na iTunes, pardon, Spotify, Google Podcast, nebo jak se teďka jmenují, a řadě dalších platform a samozřejmě i na YouTube. Takže někteří z vás to sledují v té videopodobě, někteří z vás to poslouchají, a třeba konkrétně na Apple Podcast, ten první podcast tam je týden na prvním místě, ať už jako celá show, anebo ta, ta první epizoda. Což mi dělá radost, protože to vypadá, že ty pořady vás zajímají. Máme teďka natočeny už čtyři podcasty a postupně budeme vydávat. Ptajte se, jak často budou vycházet. Moje představy tak jako třikrát, dva až čtyřikrát do měsíce. tahle, abych jako byla něco, co není úplně reálný, ale myslím si, že to je něco, co bych chtěl dosáhnout. Cílem toho je vlastně prezentovat ty hosty v trošku jiné rovině. Pro mě ten cíl je dostat sem lidi, který mě zajímají. Teďka začínám hodně s lidmi, který znám osobně, protože si myslím, že tam mám nějaký společný příběh, který můžeme, na kterých můžeme stavět to povídání. Mají nějaký zajímavý téma a mají zajímavé informace, které vám chci odprezentovat. Takže je to hodně biznisový, je to ale i o zdraví už teďka, hodně o tom, jak se ty daný lidi vyvíjeli ve své oblasti. A mě to baví strašně moc. Jak říkám, ten cíl je pro mě vidět kamarády na začátku, aspoň to jsou primárně kamarádi a mít možnost s nimi popovídat. A vlastně mám ten hovor nějakým způsobem jako přiblížit. A je to věc, která nás teď jako baví všechny a jsem rád, že i vy mi na ní dáváte velmi pozitivní zpětnou vazbu. Vlastně ty lidi, kteří já se sem zvu, mají trochu jiný mindset nebo nějakým způsobem nad věcmi přemýšlet. Mě strašně baví, víte co, jedna věc je, když třeba vidíte hotový produkt nebo úspěch nějakého člověka, a pak zjistit, jako reverse engineering, jak se k tomu úspěchu dostal, nebo jak ten produkt byl postaven, jako podívat se do té kuchyně. Jo. A to je vlastně to, co mě na tom baví. A ty lidi mají dost často zajímavý mindset, zajímavé zkušenosti a ten mindset je dost často kontroverzní nebo jiný, než byste obecně očekávali. A to je vlastně to, co chci trošku prezentovat. Jiný mindset a vlastně trošku motivovat lidi k tomu, aby byli schopni se na určitou situaci věc podívat z různých úhlů. To je to, co mě na tom baví. Jo? A pro mě osobně je to, to, je jako pro mě to sobecká <gry> činnost, protože já chci ty lidi vidět, chci s něm povídat, zajímají mě, oni jako, hmm, co bychom teďka mohli natočit, aby jsme měli nějaký obsah. A se s těmi lidmi chci potkávat, protože sám se od nich jsem schopen strašně moc naučit. E, další téma. Hodně jste se ptali na moje zdraví, protože já jsem teďka dlouho nic nenatočil. Tak jenom rychle schrnu. Já jsem carnivore začal koncem května 2018, což už je teďka skoro 14 měsíců, pro ty, co vůbec netušíte, o co jde, je to specifická dieta, kde jíte primárně maso a tuk, to znamená bílkoviny a tuky, nemáte v podstatě žádný sacharidy. dělal jsem to z důvodu určitých automitních problémů a teď je to 14 měsíců, já jsem květnu jsme měli s mojí ženou tak jako výročí, jsme šli na takovou dobrou večeři, moc dobrou, kvalitní. A já jsem říkal, že zkusím si dát něco jako mimo tu dietu, jenom tak jako otestovat, co to tělo udělá. A přestože to jídlo jako bylo super, tak to nebyl úplně dobrý nápad. A já jsem se dostal zpátky do jako menších problémů. Vy, co řešíte podobný problém, tak já jsem měl hodnotu kalprotektinu 1000, zdravý člověk, nebo když jsem byl po, jak jsem měl 20, to znamená, jako, úplně jako vyletěla ta automatní reakce docela jako hodně blbě. A já jsem už jako nějakým jsem jako experimentoval s tím přidávat sachary do, do jídla, nebo do jídla, do toho, co jim obecně, to, nebo do, ty, do toho mixu, to má aby to nebylo jenom tuk a bílkoviny. Přesně jsem říkal, že uh, jsem se vyléčil, nebo dostal jsem se do situace, kdy mi bylo dobře a je možná fajn se vrátit zase zpátky a nefungovalo to, čili teď jsem, uh, konkrétně teďka jsem se vrátil zpátky čistě jenom na maso, jim jenom maso, hovězí, tuční, sádlo, uh, občas jsem začal přidávat ryby a v podstatě po nějakých 72 hodinách jsem se dostal zpátky do normálu, kde je mi zase dobře. Čili uh, pořád jsem na té dětě, uh, pořád dostávám některé specifické veganské komentáře, ale pro mě je to něco, co jako absolutně funguje a po těch 14 měsících nemám dnu, uh, nezničil jsem si ledviny, játra mi pořád fungují, uh, pořád jsem schopen přemýšlet asi líp než předtím, nepřibral jsem 20 kg tuku, a jediný potenciální problém, který jsem zmínil i v jednom videu, byly vyšší hladiny cholesterolu, což je něco, čím se teďka snažím, nebo jakým způsobem jako dorovnávat přes omega-3, omega-6 kyseliny, to znamená buď to ryby, a, nebo suplementy. Vlastně nesuplementů vůbec vitamin C, což je taky jedna častá otázka z hlediska kurději, ale kurdě jsem taky ještě nedostal. Čili nechci tvrdit, že tahle máte jíst, už jsem o tom mluvil několikrát. V každém případě, pokud trpíte nějakým autoným problémem, tak si myslím, že tady to je ta nejlepší eliminační dieta, kterou můžete vyzkoušet. A myslím si, že měsíc s váma nic neudělá. Chci tím říct, jako, že by člověk musel pravděpodobně na té dietě být mnohem déle na to, aby měl nějaký negativní dopad. A jak říkám, za 14 měsíců to se zatím u mě nestalo nic jako závažného. Ale jako eliminační dieta si myslím, že to je celkem funkční řešení. Není úplně levná tahle dieta. Čili díky za optání. Je to teďka pro mě 14. měsíc a v pozadí pokraču dál. Nechci, se, nechci dělat další experimenty, kdybych z toho vystupoval. A teď možná pojďme na ty složitější témata a pak se vrátím zpátky ještě k některým specifickým otázkám. Ptali jste se hodně na věci kolem politiky, spoluprací, peněz a influencingu. Jo. Konkrétně tam byla třeba otázka, jak vnímám negativní ohlasy na Instagramu, když jsem byl na demonstraci na letný. A někteří lidi mi tam začali psát, že jako influencer bych tohle to dělat neměl, a že nesouhlasili s mým názorem a tak dále, a uh, že bych neměl mluvit do politiky. Uh, upřímně, já tady teďka nechci říkat, jakou stranu jsem volil, ani nechci žádnou stranu tlačit, to to, to je každý věc. Uh, já tady chci jenom říct, že um, mým cílem není to, aby mě všichni měli rádi a aby mě sledovali jako všichni a abych byl bez názoru. Já mám svůj názor, za kterým si stojím a ať se to týká tohle nebo třeba spoluprací, k čemu se dostanu za chvíli a mým cílem není nabalit 500 tisíc lidí, kteří budou odebírat ten kanál. Mým cílem je najít určitou specifickou komunitu lidí, kterou baví to, co dělám. A to je to, co mě zajímá. Pro mě vlastně okamžik, kdy se videa dostanou do trendu, jsou najednou se jako dobrý, jako pocitově, ale vlastně mi přinášejí úplně nový lidi, kteří vůbec nechápou, co dělám a najednou se ty diskuze pod těma videama dostávají úplně do jiné formy a to fakt jako není mým cílem, jo. Čili já jako neříkám na konci videa, abyste ty videa sdíleli nebo aby se najednou jako nabalila hromada na lidí, to fakt není cílem. Co se týče politiky, um, můj názor je, že uh, proč jsem na té demonstraci byl, Není to nic proti volbám, volby dopadly tak, jak dopadly, a je to zcela v pořádku, protože to jsou demokratické volby, ale určitý jako nevyřešené otázky kolem premiéra už jsou fakt jako divný a myslím si, že je potřeba jako je vyřešit. A proto na té demonstraci jsem byl, proto jsem z toho poustal fotky nebo video, kde jste viděli, že to bylo normálně jako happening, kde přišly rodiny s dětma a prostě vyjádřili určitý jako pohled na věc a já si myslím, že to je zcela v pořádku a v demokracii by to tohle fungovat mělo. Co se týče mého politického zaměření, já spíš přemýšlím lehce doprava. Uh, zažil jsem socialismus a komunismus je to poslední, co bych chtěl, aby tady v té zemi někdy jako bylo. A strany jako SPD totálně mimo mě. Jo? Čili a jako zatím si stojím a pokud s tím máte problém, je to absolutně v pořádku, je to váš názor, ho plně respektu, ale asi si z politik jako nemáme, nemáme co říct. Takže to je jako můj pohled na celou věc a Určitě dál budu postovat videa nebo fotky z toho až půl 17. listopadu na, na Národní třídu, což dám každý rok a stejně z toho fotky dávám a vyjadřuje to můj určitý postoj k tomu, jak si představuji, že by tahle země měla fungovat. A já říkám, netlačím jednu konkrétní stranu, nejdu do politiky, nechci vám říkat, že máte volit každou věc, ale jděte volit. To si myslím, že je, že je jako důležitý. Druhá věc. Od stejného člověka se ptal, jak vnímám. Um, negativní smršť komentářů pod jedním reklamním videem, který jsem uvedl pár dnů zpátky. A teďka nevím, kdy tohle video vyjde, ale je to pár dnů nebo týdnů zpátky. A já si myslím, že je strašně užitečné, si teď jako vyříkat, jak já vnímám tady tu práci a jak ji eventuálně můžete vnímat nebo nemusíte vnímat vy. Jo? A já si myslím, že člověk by ve svém životě měl dělat něco, co ho nějakým způsobem naplňuje. Nechci zjednodušovat úplně baví. Ta věc vás musí bavit, ale musí mít nějaký překážky. Překážky rovná se, že rostete. Jo. Když dáte jenom to, co vás baví a nemáte ambice, tak jste na jednom místě, zastavili jste se. A to není mindset, který jako vyznávám. Já si myslím, že spíš jako člověk by měl růst, měl by se dá posouvat. Je to samé, když lidi říkají, že Apple by měl pořád prodávat čtyři produkty, jako dělal v roce 2001. Nevěřím, nevěřím tomu, prostě musíte růst, protože vaše okolí roste. Je to evoluční pohled na věc. Já hodně věřím v evoluční pohled, ať už získá toho, co jim, anebo zejska biznesu. Jo. Člověk by měl dělat něco, co ho naplňuje a překonávat nějaké překážky, měl by využívat nějaký talenty a měl by být schopen na tom vydělat peníze. Uh, pokud je člověk v situaci, kdy má dostatek peněz, je zajištěný, tak si může dělat věci pro zábavu a proto, aby ovlivňoval a zlepšoval své okolí. Což dělají lidi, kteří jsou bohatí a jsou schopní tady tím stylem mít. To znamená, mají miliony, miliardy, jsou zajištěný a přemýšlí, jak udělat svět lepším. A to je super. Já nejsem, že tady v té fázi, čili rozhodně přemýšlím nad tím a snažím se dělat zábava, talent, peníze. A vydělávání peněz vnímám jako evoluční proces. Kdybyste žili 15 let zpátky, tak vaší evoluční výhodou by byla síla, svaly, to, jak byste byli pružní, jak byste byli schopní zabít zvíře a najedli se z něj. To je to, co byste dělali 15 ze zpátky. Jsou kteří tvrdí, že byste jenom sbírali, nevěřím tomu, ale to je teďka jedno. Za mě dnešní evoluční pohled je, člověk by měl být schopen se sám o sebe postarat, o svoji rodinu, měl by růst, měl by se posuvat dál a měl by najít cestu, jak to, co dělá, dává smysl jeho okolí. To znamená získávat za to peníze, uživit se. A já na tím, co dělám, především úplně stejně. To znamená, dělám práci, která je jedna větev, jedna linie, což jsou pro mě tréninky, školení, konzultace, což je 50%, 50% jako času, nebo 40% času věnu tomuhle, což je pro mě YouTube, Instagram, tvorba obsahu, který sdílím dál. A samozřejmě chci, aby tahle věc byla úspěšná. Úspěšná rovná se bude vydělávat peníze. A ty lidi, co ji sledují, dá nějakou hodnotu, pochopit, že to mají zadarmo a pochopit, že součástí té hry je reklama, která je označená, to znamená, vy o ní víte a můžete se rozhodnout. Vím, není vám něco prodat. Já pokud beru za něco peníze, tak je to za to, že vám odprezentuji daný produkt, taky jsou jeho výhody, nevýhody, co mě na něm baví. Vy jste rozpělí lidi, abyste se rozhodli, jestli vás to zajímá nebo nezajímá. Když se začnete koukat na video, který je označený jako reklamní a nebaví vás, tak se na něj nekoukejte. Já se taky u jiných tvůrců dělám na videa, které mě zajímají a videa, které mě nezajímá, prostě přeskočím. A myslím si, že je strašně důležité si tohle vyříkat. A pokud s tím někdo má problém nebo vnímá, že tvůrci na YouTube by měli tvořit zdarma a měli by investovat stovky tisíc do technického zařízení, do obsahu, do cestování a nic za to nemít, tak s tím já nesouhlasím a není to pro mě správný směr. Na druhou stranu souhlasím zároveň s tím, že není dobrý neoznačovat některé věci nebo tváří se, že něco reklama nebo je nebo není. To znamená, od toho na YouTube se dá zaškrtnout nebo pod tím videem prostě máte napsáno, je to spolupráce nebo placená propagace. To znamená, vy víte, že ten tvůrce za to daný video dostal peníze. A já si samozřejmě snažím získávat zajímavé produkty a spolupráce, protože mi to umožňuje tady tu práci dělat a trávit tady tím způsobem čas. Samozřejmě důležitou součástí tady té hry je důvěra. Jo? A úplně upřímně, já denně dostanu 3 až 5 e-mailů, kdy mi někdo nabízí nějaký produkt a, a spolupráci. A už je to jako na mě moc, a mým cílem není z tohohle udělat jako reklamní kanál, kde každý video vydělá. Mým cílem je najít zajímavý produkty, který mě baví a kterým já věřím. A věřím, že pro určitou část z vás mají hodnotu a ty vám odprezentovat. Nikdy tady nebudu mít produkt, který bude pro všechny z vás. Nikdy. Nikdo si z vás si nekoupí iPhone před drahý a koupíte silnější Android. Fajn. Někoho nezajímají finanční služby, někoho nezajímají. Fajn, to je zcela v pořádku, tak jako svět funguje. A to, co vám tady prezentuju, jsou věci, kterým který jsem já otestoval a věřím jim. V tom daném okamžiku, kdy jsem je použil a to, co o nich vím, je to, co vám předávám. Jo. A to si myslím, že je strašně důležité. Takže tady ani neuvidíte, to, že bych něco odprezentoval, pak bych od vás dostal negativní zpětnou vazbu a teď bych šel proti klientovi. Ne, já tomu klientovi věřím, jsem s tím na něčem domluvený, ten pluk nějak prezentu a stojím se zatím. A tady to si myslím, že je strašně důležité na jako nějakou, nějakou domluvu a pochopení. Opravdu mým cílem není tady mít. 500 tisíc lidí, kteří budou hukat na všechny videa. Já mám různé komunity. Jsou tady lidi, kteří baví Apple, jsou tady lidi, kteří baví elektromobilita, jsou tady lidi, kteří možná budou bavit kryptoměny a nové technologie, jsou tady lidi, kteří baví podcasty a nic ho nesledují. A to je zcela v pořádku. Je tady několik komunit, které oslovuju. Vyberte si tu vaši, anebo tam možná není žádná, a pak prostě je to o tom najít někoho jiného, kdo vás bude bavit víc, nebo jehož obsah vám bude dávat větší hodnotu. A je to zcela korektní. Já tohle spíš vnímám jako, že si vás vlastně beru sem do tohle studia jako své kamarády. Já to neberu jako, že ovlivni, chci ovlivnit takovou půlku republiky. Jo. A i třeba získat toho pracu s komentářema, když jsou, když jsou vulgární. Když někdo vulgárně píše pod mým automaticky dávám ben. Prostě jsme dospělí lidi, jsme schopni jako komunikovat. Já nemám vůbec žádný problém s tím, když se mnou nesouhlasíte. To je absolutně v pořádku a očekávám takovou reakci. Ale jakmile tam jsou nějaké vulgární komentáře, tak ten člověk jde prostě pryč, protože bych se ho domů nepozval, tím pádem mizí i z diskuze. To jenom abych jako vysvětlil, že některé komentáře mizí a jsou to komentáře lidí, kteří prostě neumějí komentovat na internetu a já vlastně nemám zájem tady ty komentáře číst a zabývat se jima. Úplně upřímně, jo? já tyhle videa dělám pro lidi, kteří baví to, co dělám, chápou to, co dělám a když je video, který nebaví, tak ho prostě jako přeskočej, protože to video se netrefilo do jejich chuti, vkusu a tak dále. Jo? A, a, takhle nad tím uvažuji. Jo? Mým cílem, jako je vlast, ono to bude možná zvláštně, jako v principu přinášet nějaké pozitivní novinky, pozitivní nové produkty, pozitivní pohled na svět, jo, jak se posouvat, ne jako být v té ulitě té negace a, jenom prostě sypat negativní komentáře a číst negativní komentáře od lidí, kteří se nepodepíšou, neznáte jejich jméno, nikdy nic nevytvořili. To je jako tam ani není, um, jako pro mě třeba to není něco, co by mě vyloženě trápilo, mě mnohem víc, jako pokud mě chcete dostat, tak najděte, kdy ve videu řeknu něco špatně, a opravte mě, a párkrát se vám to opraži. A to jsou komentáře, které mě fakt zasáhnou. A ne protože jste vy to udělali blbě, ale protože já jsem to udělal blbě. A to mě štve, to jsou fakt věci. A to je důležitá zpětná vazba, a ji absolutně akceptuju. A tam mě štve. A když mě, jestli, jestli to děláte proto, aby se mě naštvali, tak najděte někde, kde jsem řekl něco špatně a opravte mě. Ale pozor, já jenom doplním pozitivně tě to štve. No jasně, štve mě to z toho důvodu, že prostě vím, že mám být lepší, a jsem dělal chybu a mě to pomáhá být lepší, protože řeknu, tady to jsem od flák, tady to video mohlo být lepší. A párkrát jsem dostal, až to je mě to, žere mě to tisíckrát víc, než když mi napíše někdo prostě negativní komentář, že jsem idiot nebo něco podobného. To je prostě jenom člověk bez jména, který jako něco vykřiknul na internetu. Jo? Ale um, i tak, jako mě tahle komunita nezajímá. Jestli je tohle vaším cílem, tak zrušte odběr a jděte to řešit někam jinam, protože já radši budu mít 20 tisíc lidí, kteří jsou odběratele a baví je to, co dělám a rozumějí tomu a zajímá je to, nebo část těch videí je zajímá, než prostě 500 tisíc lidí a z toho lidí, kteří se tady jenom přišli jako vyřádit a jako vymlátit svoji frustraci. Jako proč to? Jako život je strašně krátký na to řešit nebo investovat svůj čas do toho psát hate komentáře na internetu, nebo aspoň tak to jako vidím. No. Čili díky za každou konstruktivní kritiku když najdete někde, kde jsem udělal chybu a napíšete mi to, já to pravděpodobně budu číst a budu naštvaný ne na vás, naštvaný na sebe a to je jako korektní feedback, který beru, který mě pomáhá být lepší. Takový ten, ten komentář, co se objevil pod tím videem, většinou těch věcí je nesmyslel. Někteří z toho byli konstruktivní a beruje. Psali se tam, co vám na tom vadí a já to beru, slyším to. Přesto můj pohled na biznis a na to, jak tahle věc má fungovat, jste slyšeli, a berte nebo neberte. Jo. Proto když se zpátky vrátím k odběrům, já na konci videa říkám, abyste odebírali, pokud vás to baví a dávám to smysl. Jo. A nejde o to, abyste to jako sdíleli, abychom jako tady vytvářeli um, jako 100 000 národ, kde já se budu měnit pro to, jaká je komunita. Jo. To je ještě jedna další důležitá věc. Jsou lidi, kteří dělají obsah a přemýšlí tím, co by zajímalo jejich cílovku. Já nechci říkat, že mě nezajímá, co vás zajímá, ale mě primárně zajímá to, co zajímá mě. Tady to je čistě sebestředný kanál. Já prostě točím o věcech, které mě baví a hledám lidi, kteří baví to samý. A budu to dělat celou dobu. Apple mě baví. Teď Apple třeba nějakou dobu neměl úplně zajímavé věci. Fajn, tak si hru s elektroautama nebo s kryptoměnama. Poznávám je na začátku, něco vím, něco nevím. Ale o tom to je to, o, tom, o tom, procesu, kdy člověk jako něco poznává a předává to lidem dál. Mým cílem není přemýšlet, co by moji skupinu zajímalo a podle toho točit videa. Jinak bych pravděpodobně točil něco úplně jiného. A ještě k tomu influencingu. A ještě jste se zeptali hodně, jak velkou část tvoří YouTube mý práce jsi, a jestli bych se jim dokázal uživit samostatně. A teoreticky asi jo, ale není to ten způsob, který hledám. E, jsi, pro mě YouTube je zase, nechci říkat sekundární, ale dělat jenom YouTube bez normálního života je podle mě nesmysl. Vy musíte mít nějakou zkušenost mimo YouTube, kterou na YouTube předáváte. Jo. Jinak prostě jedete live show, jedete takovou jako formu té kde máte skryté kamery a to já, to já nedělám. Já jako nedělám videa primárně o životě, ale o tom, co se naučím mimo YouTube a to chci přes YouTube nějak nějakým způsobem předávat dál. či se nechci zdát svým primární práce, to není mým cílem. My chceme tady ty věci provazovat a spojovat je dohromady, prostě to takovou jako tu ležetou osmičku. Dost často se mi tam ještě ptáte jako na to, jaký to je být influencer a tak dále. A někdy píšete, jako, že byste chtěli být influencery. Mně to je, přijde úplně strašně jako nebezpečný. Když někdo napíše, chtěl bych jako dospělý být influencer, to je úplně nesmysl. Jo. Influencing je sekundární dopad, že něco děláte, je to, je to důsledek, ne, ne cíl. Jo. To znamená, pokud vás určitá skupina lidí zná, jste influencer. Každý, kdo má na Instagramu 5, 10, 30 tisíc lidí, je influencer, protože má určitou skupinu lidí, která ho poslouchá a může ovlivnit. Ale to není cílem, prosím vás, to je jako sekundární dopad a musíte s tím jako velmi opatrně nakládat, protože prostě máte určitý vliv a já jsem tady snažím vysvětlit, jak s tím vlivem pracuju na zcela absolutně jako férový rovině. Jo? A jestli vám takovýhle vliv vadí nebo nevadí zase, je, je na vás. Čili to jenom, abych uzavřel tady tu kapitolu. Já teda mám ještě od vás hromadu otázek a pravděpodobně na ně budu schopen rychle odpovídat, tak jenom takovou jako Q&A jako hodně rychlou. Jakou úroveň angličtiny máš po případě, jak moc důležitá jak ti v nynější podobě přijde? Hele, jako domů se anglicky, jsem schopen ní prezentovat, není stoprocentní, ale akceptoval jsem to, že v ní nejsem perfektní. Je pro mě důležitá v tom, abych rozuměl. Já většinu informací čerpám z angličtiny, protože v češtině většinou přicházejí věci, které už v angličtině byly, takže většina mých zdrojů je z angličtiny a je pro mě důležitá. Na, rozhodně na té úrovni jako pull, to znamená jako tak, abych já ji rozuměl a částečně i na té úrovni push, abych ji předával dál. Čili jsem schopen ji prezentovat, ale vím, že nejsem perfektně, že tam už dám limity. Na druhou stranu už jsem asi ve fázi, kdy jsem v pohodě s tím, jak anglicky umím. Co si myslíš o Apple stojánku za 20 000? Hele, tady je možná dobrá otázka, získat peněz. Jo? Já dost často u videí neříkám cenu daného produktu, nebo tato, nehodnotím cenu daného produktu. A je to strašně, je to strašně jednuchý, protože cena je cena je čistě hodnotová záležitost. Pro někoho cena je vysoká, pro někoho cena je nízká. Někteří lidi hodnotí cenu poměr cena výkon na základě funkcí a já na tohle moc nevěřím. Myslím, mě baví na dvě sma přemýšlet hodnotové. to znamená, co mi přinesou a kolik stojí cena celého balíku. To znamená, cena 20 000 za stoján, když to napíšete, tahle je úplně šílená. Na druhou stranu jsou pravděpodobně, kteří v tom uvidí tu hodnotu, protože dost si koupí monitor, koupí si stojánek, který je předražený, protože samostatný samozřejmě, samozřejmě jako ta cena je vysoká, ale celý ten nákup pro ně může být hodnotový v pořádku. Hodně se mi ptáte na GT86, jestli už ji prodávám a proč ji vlastně prodávám. Ještě prodávám není, kdybyste někdo to auto měli zájem, tak dejte vědět. Já jsem teď ve stavu, kdy mám tři auta, dvě spalovací, jedno elektro a já tu 86 vlastně tak jako nevyužívám nebo úplně minimálně a přijde mi škoda mít takový auto schovaný tady pod plachtou a nevyužívat ho. Takže kdybych našel někoho, komu udělá radost, a nebude s ním dělat úplně nesmysly, tak je to celkem hezky vytuněný auto. Takže když tak mi, když tak mi napište. Koliko času denně věnuješ dětom? Máš pocit, že se jim věnuješ dostatečně? Na to jsi se hodně ptali. Tady je se na děti, rodinu, čas a děti a cukr. <laughs> hele, kolik času denně věnuješ dětem? Máš pocit, že se jim věnuješ dostatečně? Samozřejmě, že nemám pocit, že se jim věnuju dostatečně. co to je dostatečně se věnovat dětem? To je, já mám kamarády, který domů ve tři hodin odpoledne a jsou dětma do večer a věnu A já tohle to nejsem. To znamená, pokud tady to je stoprocentní představa dobrýho táty, tak nejsem dobrý táta. Já se jdem jenom o víkendu, jenom jsem večer. Já vlastně si myslím, že volný čas z velké části věnu rodině, z malé části kamarádům. mám hodně velkým množství kamarádů, někteří z vás jsem na tyhle videa koukají a víte, že mě sehnat na to, abychom se sedli na oběd nebo na kafe, je skoro nereálný. To znamená, v rámci volného času se jim věnu tak, jak nejvíc dokážu, ale zároveň svoji roli vnímám, jako jsem dáta od rodiny, potřebuji rodinu uživit a biznis práce je součástí toho. Takže otázka, jestli se jim dost, pravděpodobně ne, ale takové je život, taková je doba prostě. Zároveň se tam tady děti a cukry, si jsem schopen o od to odblokovat. úplně ne, snažím se, ale taky tady jako nevyhrajete kamkoliv jdete, tak v podstatě celá jakákoliv dětská oslava, párty a tak dále je podstavená na cukru. Prostě cukr je jako primární palivo a přijde mi, že to, co minulý generaci zažívali, že jednou občas dostali čokoládu a bylo to, to ten highlight toho dne nebo týdne, tak dneska ty děti takové highlighty mají jako 30 krát denně. A jako nesouhlasím s tím, přijde mi to nebezpečný do budoucnosti, myslím si, že to je pro prodejce s cukrem, ať už to jsou jakýkoliv potraviny, ideální cesta, jak si z těch lidí budou budoucí pacienty pro farma společnosti. Člověko, ale můj pocit, jako, nebo můj pohled na cukr pravděpodobně znáte vzhledem k tomu, co jim a jak jim, a cukr vnímám spíš negativně. Zvažoval jsem někdy možnost přestěhovat se do jiné země? Zvažoval. Chvíli to byla Velká Británie, chvíli to byl Singapur, nebo jako obecně Ázie, Hongkong, ale s rodinou je to za mě nesmysl a za mě je tady ten nejlepší místo na světě. Tady ta země je za jako absolutně nej jste schopni tady žít dobře bez toho, abyste se úplně jako zdrchali zdravotně, pracovně a tak dále, takže jako nechci se nikam stěhovat, chci, aby to tady fungovalo fajn a aby tady, že, abych tady žil já a žili tady ideálně i moje děti. Přemýšlel jsi o životě obyčejného Čecha, který vstává na šestou do práce? Co si o tom myslíš? <laughs> já do práce vstávám, nebo já nám vstávám někdy mezi 6 a 6.30, protože ráno vezu děti do školky, pak jdu do práce a tak dále. Takže jako klasický Čech stávám asi úplně stejně ta narážka možná jde jako trochu jiným směrem a možná jako víc finančním a to, že já si tady jako točím videa, jezdím v Tesle a někteří lidi to můžou vnímat jako takový hodně show off životní styl. A to je možná dobré jako si taky vyříkat. Cílem těch videí je zároveň lidi motivovat k tomu, že buď to máte mindset, když si říkáte moje okolí a situace okolí může za všechno a já za nic nemůžu, anebo máte mindset, mně se nelíbí to, v jaké situaci jsem a chci to změnit a pokud se mi podaří jedno ze sta změnit z toho prvního do toho druhého, tak tyhle videa dávají smysl. Čili chápu, že pro určitou skupinu lidí to může být jako mm, vnímaný extrémně negativně, ale jako to není, není můj motiv. Pokud člověk má zavřený mindset, tak je prostě v pasti. Tak si může jako nic neuděláte, bude tak žít celý život a pravděpodobně člověk bude jenom hledat důvody, proč se má špatně a proč je to okolí zlý, proč je ta EU špatná, proč je Američanů jsou platní, nebo proč jsou špatní Rusové, nebo Čína, nebo Pražáci, to úplně no, najděte si jako nepřítele a vaše politická strana vám pravděpodobně toho nepřítele ukáže a bude na něj jako ukázat, jak on je ten špatný a může za všechno a není to vaše vina. Já si myslím, že člověk zodpovídá za svůj život, každý člověk, každý na začátku máme nějaký karty rozdaný, každý člověk má nějaký slabý místo a je to o tom prostě se naučit s tím pracovat a pracovat sám se sebou. A to je to, co bych rád aspoň částečně třeba v těch podcastech lidem předal. Kdyby ti bylo 17, co bys dnes dělal? Ty jo. Když mě bylo 17, tak tenhle svět byl absolutně jiný. Neexistoval internet, technologie byly úplně na začátku. A vlastně výhoda mýho věku je v tom, že jsem měl možnost vidět situaci, kdy žádné technologie v podstatě neexistovaly. Maximálně tak jako černobílá televize a telefon po drátě. A mít možnost vidět, jak ty technologie přicházejí a jak k nás strašně rychle měnějí. A to, to je fantastické. Já zažil jsem příchod internetu a vidím, co internet jak internet byl vnímaný v roce 2000, a jak je vnímaný dneska. Kolem roku 2000 říkal říkali, že to je blbost. Stejně tak jsou dneska vnímaný kryptoměny nebo elektroauta. A za 20 let uvidíte, že zase se ten mindset a ten vliv, pohled lidí na to přesune nebo bude se měnit. Kdyby mě dneska bylo 17, asi bych se snažil dělat to samé, co předtím, to znamená objevovat nové technologie, protože to je jediná cesta do budoucnosti a mrzí mě, že občas jako země jsme strašně pozadu v jejich adaptaci, protože jak se pojeme po ty exponenciály, tak tam se jako strašně rychle rozjevírají nůžky jo? a myslím si, že jestli nechceme být takovou tou dílnou východní Evropy a a, a, chceme jako, jak myslím, jako konkurovat e, okolí, tak technologie jsou absolutní základ, jako absolutní, protože bez nich už prostě jako nic nebude. Prostě všechno je to na technologiích a buď to je, jsme schopni rychle přijmout a adaptovat, což je zase ten evoluční přístup, adaptuj se nebo chcípni, prostě musíte se adaptovat, musíte, protože jiná varianta není, protože ta druhá varianta je prostě jako ta blbá varianta. A pravděpodobně, kdyby bylo 17, tak prostě se orientuju na technologie. Teď neříkám jako consumer, spotřebitel, uživatel, a jako člověk, který je pochopí a bude schopen na nich jednou vydělávat. To už může znamenat, že bude vývojář, může to být nějaký architekt, cokoliv dalšího, ale to je asi to, co bych se snažil dělat. Přišel byste k nám na výšku, udělat na nám přednášku? Hele, vlastně rád, já jsem na výšky jeden čas docela jezdil, pak nepřišly moc nabídky, anebo to bylo všechno jako hodně, hodně daleko od Prahy a časově jsem to nestíhal a možná, že bych se k tomu celkem rád vrátil. Takže Uh, pravděpodobně ano, když najdeme nějaký téma, který může souviset s tím, co teďka dělám, tak určitě moc rád. Jedno ze čas. Ne, tahle. Uh, já vnímám tady tu práci, ale i projekty, který připravujem, že z části bych měl dávat něco zpátky té komunitě. Jo. Což třeba byla soutěž, potkání se, uh, jsou další formy, jak vracet zpátky a já si myslím, že to je fajn prostě čas výdělku, čas know-how dát zpátky. A samozřejmě jako přednášet na vysokých školách, a lidem ukázat určitý pohled, to znamená, když najdeme zajímavý téma, tak jednou za čas jsem schopen, tady to ne, samozřejmě jako třikrát do měsíce, to je, to je, to je nereální, ale jednou za čas v rámci jako, zajímavého tématu, který těm lidem pomůže dostat určitý vhled, tak tak určitě jako, je to pro mě giving back. To, to je fajn, to je dobře. Co byste, poradil, nebo co, bys, jo, co byste poradil generaci, kdy všichni chcou být podnikatele, nikoli zaměstnanci? Já si myslím, že to je absolutně v pořádku a že taková bude budoucnost. Jako za mě budoucnost směřuje k tomu, že velká část lidí bude mít svůj vlastní brand, svůj vlastní značku, svůj vlastní jako zásek do historie a budou pracovat jako samostatní entity a budou se spojovat do, do, do týmu projektově na něčem pracovat, pak se, se rozpojejí a pak se, se pracovat v rámci jiných týmů. A já vlastně tak trochu podobně s tím teďka pracuju. A neříkám, že to bude pro 100% lidí, řada lidí bude prostě pořád preferovat zaměstnání a takovou tu jistotu, ale myslím si, že rozhodně bude narůstat skupina lidí, kteří budou uvažovat takhle. Myslím si, že to je dobře, protože to znamená, že lidi mají odpovědnost za vlastní život a já si myslím, že opět zpátky je to jako evoluční fungování. A myslím si, že to jako nechci to změnit. Já chci pracovat s lidmi, kteří jsou samostatní, jsou dospělí a který je, jako já nemusím jako pérovat jako šéf. Prostě máme nějaký cíl a každý si pracuje jako své jednotky a protože nám v danou chvíli, v daném čase dává smysl spolupracovat, tak spolupracujeme. To je pro mě tisíckrát lepší forma spolupráce, než mít uh, jako zaměstnance a lidé, když jsem člověk přišel v 9 nebo v 8.30 a v kolik odešel a co dělá. Je to úplně jedno, jako mě jde o cíl, um, nějaký jako stejný mindset a, a to je celý. A to je to, že pracujete s člověkem, který přemýšlí sám nad svým životem a je samostatný. Takže já naopak tady to vítám a myslím si, že to je dobře. Teď jo, že mi pořád. Marek je výjimka. Kde se vzali finance na studio? Viděl jsem je, pracuju. Názor na odchod Johnnyho Iva? Hmm. Pro mě odchod Johnnyho Iva je podobný okamžik, jako když umřel Steve Jobs. Úplně upřímně. Takže ten první okamžik byl jako, tyjo, konec určité etapy. Ten druhý okamžik je vlastně takový, nebo ten druhý pole takový, že... Um, každý člověk v každé firmě má určitý čas, kdy může té firmě dát maximum a pak prostě potřebuje jít dál. Většinou ty, tykly, ty cykly jsou sedmiletý. Jo, když se podíváte na lidi, kteří pracují v různých firmách, korporátech, tak většinou po sedmi letech se dostávají na úroveň, kdy už tu věc umějí a už jako nemůžou jít moc dál. Johnny Ive byl 30 let a za 30 let udělal obrovskou práci, ale myslím si, že i on potřebuje nové výzvy. Pro ně třeba uh, Apple Park byl ta výzva, který se věnoval teďka, na design toho, uh, tý, těch budov nebo toho celého komplexu. A myslím, si, že to je vlastně dobře. Může to být pro Apple vlastně dobře. Prostě může přijít nová krev, která buď to tu firmu posune dál, anebo ji zabije. Teď je otázka, jako, co to přesně bude, ale vlastně je dobře, že ten, ten, posun tam musí být. Všude musí být nějaký posun a všechno trvá jenom určitý omezený čas. To znamená, Apple se vyvíjí a bude se vidět. Johnny Ive pravděpodobně bude spolupracovat, nebo jak to prezentovaný. Já si myslím, že to bude jako hodně externí dohled ale prostě těšme se na to, co ta firma s tím dokáže udělat. Má dost peněz, má zajímavé um, má zajímavý hodnoty a zajímavý způsob, jak přilákat talenty a já věřím, že dokážu najít další talentovaný lidi, který tu firmu prostě posunou dál. Takže ten první pocit byl velmi jako špatný, negativní. Teď spíš mám víru, to, že se dočkáme nových věcí, nových pohledů a snad to tak bude. Uvidíme. Na druhou stranu jako otisk Iva uvidíte v Apple produktech dalších jako pět let, protože hmm, ty produkty nevznikají tak, že si v říjnu řeknou, co uděláme, a v září to vyjde. Myslím si, že ještě nějakou dobu uvidíme jeho vliv. Jaká byla nejdražší investice do studia? Co tady máme nejdražšího? Je tady něco? jako, Je, jako Investičně nejdražšího, ne? no. Stůl. Asi jo. <laughs> asi jo, to, asi to, ten stůl. To, asi, to, stůl? To. asi stůl. Ne, ne, ten byl docela drahý. A ještě to jsou jako věci v jednotkách 10-15 tisíc. Není tady nic, co by bylo za 60 tisíc jedna věc. Což asi ten gauč, ale ten jsem nekupoval. Ten, ten gauch. ten jsem sebral manželce, takže to je v pohodě. <laughs> kdy je vhodná doba otočit hobby nebo práci, která baví a je bez zisku, ve výděle a biznis? To je strašně jednoduchý, V okamžiku, kdy to začne biznis produkovat a ještě je to hobby. Jo, já jsem o tom několikrát mluvil, jenom vysvětlím. Já jsem vždycky dělal něco, co mě baví, pak to byla práce, a pak jsem si našel další koníček, který byl tak jako vedle, věnoval jsem mu 10-20%. Pak jsem začal přemýšlet tím, jak z toho koníčka můžu dělat biznis a postupně to začalo narůstat. A když to začalo vydělávat, tak jsem postupně přecházel z jedné věci do druhé. Čili nemůžete opustit svoji práci a začít se věnovat koníčku biznisově, když vám ještě nevyděláváte, sebe vraždat. To prostě za tři měsíce jako se vrátíte zpátky do předchozího zaměstnání, protože ta misi ho nezbere. Nějakou dobu musíte mít vlastně dvě práce souběžně a pak přeskočit. Tahle to aspoň funguje u mě je pravda, Marek byl taky normálně zaměstnaný a vlastně rok jsme spolu točili nejdřív. Jo, vlastně, to znamená, Marek točil po večerech, po nocích, jednu ráno posílal video, a já jsem dávno spal. <laughs> jo, takže v podstatě jel dvě, souběžně dvě linie a teprve v okamžiku to začalo dávat smysl, tak vlastně skočil naplno do toho, že se teďka vlastně 80-90% věnuješ to mohlo, je to tak. Jo. Čili ne, nedělejte to v okamžiku, kdy to nevydělává. Prostě musíte to urvat energeticky a jet dvě linie souběžně a pracovat na tom, aby ta nová zábavná linie prostě vedla k nějakému biznesu. Myslíš si, že na poli smartphone už dosáhl iPhone vrcholu a nyní už bude čím dál víc průměr? Ale um, mluvil jsem o tom několikrát zase v rychlosti. Každý každá technologie prochází takovou eskřivkou. Na začátku je to ta fáze, kdy to kupují jenom blázni, inovátoři, takový ty early adopters. Pak se to rozjede, vyletí to nahoru a nahoře je to hotová dospělá technologie. Jo? iPhone v roce 2007-2008 byla ta fáze těch inovátorů, těch adopterů. Pak to jít nahoru a teď je to prostě dospělá technologie. Je to dospělá technologie jako auto. Jo. Všichni dělají auta, které mají čtyři kola, mají nějaký motor, mají nějaký volant. Teď tam dochází nějaké dezrapci z hlediska elektromobilů nebo vodíkových aut, ale vlastně pořád to jsou auta. A já se obávám, že iPhone a nebo obecně chytrý telefony jsou úplně ve stejné fázi. Jsou prostě dospělí. Je to to, jako když si dneska koupit přenosný počítač, tak máte na výběr z 30 různých notebooků. A můžete si vybrat, ale všechno to jsou pořád notebooky. Mají klávesnici, mají touchpad, lomeno trackpad, některý mají dotykovou obrazovku, některý ji nemají. Jsou tam jako drobné nuance, ale už tam není takový to, jako, že přijete někdo přijde úplně s novým konceptem. Prostě ta technologie je dospělá. Tečka. Čekáme, co bude další nová technologie, která projde tou s -křivkou. Za mě to jsou stoprocentně elektroauta, už jenom z toho důvodu, že tam vlastně jako není na výběr. To je vlastně to, co mě fascinuje na rezistenci lidí vůči elektroautům, protože když víte, jaká bude budoucnost, protože je nalinkovaná a je daná, tak mi přijde rezistence úplně zbytečná, protože to nezměníte. Myslím si, že kryptoměny budou na tom úplně stejně. a že prochází teďka přesně tou fází, že se pomůže začít adaptovat. Ono se zjednoduší způsob, jak získávat bitcoiny, jak je používat, jak se má platit. A v tom okamžiku zase ta, ta, věc jako poletí strašně nahoru. A je to pořád doklad, děje se to u všeho, děje se to u televizí, děje se to u internetu, který na začátku byl úplně ve stejné fázi, stalo se to telefon. To znamená, za mě iPhone je hotový produkt. Chytrý telefony jsou hotový produkt. Uvidíme, co přinese rozšířená realita, nějaký brýle a tak dále. To je podle mě teďka zase ten trh, který je v té fázi na začátku. A vlastně a to je vlastně to, co jsem trošku mluvil o tom internetu. Jo. Na mém věku je velká výhoda to, že jsem viděl už několik těch, těch příchodů a přesně jsem viděl, jak se na to lidi tváří na začátku a jak pak na ten vlak naskočil. A pořád se to opakuje. A za tenhle život jsem těch příchodů, těch eskřivek viděl prostě jako na 8, 10. A vlastně výhodou toho je, že jste schopni docela dobře predikovat budoucnost. Neříkám, že víte, že jaká technologie uspěje, ale víte, kdy už je v té křivce dole a kdy najednou jako vyletí nahoru. A přijde mi, že to je třeba moje, moje výhoda generační, že prostě nenuvíte ty technologie od začátku a přesně vidíte ten jejich vývoj. Jo. Cítí, Cítíš, že prožíváš nejlepší životní období, práce, rodina a podobně? Hele, paradoxně jo. Já jsem si říkal, že mi bylo 28 a přicházal 30, já jsem si říkal, ty o 30, to je konečná, jako to už je člověk jako starý, že jo. A říkal jsem si, ve 40 to budou úplně jako odkopaný. A jako není to pravda, mně přijde, že jako věk kolem 40 je jako velmi dobrý, protože už máte nějakou zkušenost, máte nějaký know-how, ideálně jste nějakým způsobem jako zakořeněný a vlastně je jako velmi, velmi dobrý. Je tam, už víte, jak funguje svět, už vás jako nerozhážou některé jako úplně nesmysly, které dokážete jako přejít. Takže mě tohle období jako životně, i třeba právě díky zdraví, který mám teďka dobrý, přijde jako úplně jako nejlepší jako za celý život. Není to jako pohražení nic nedělám, ale zároveň to jako nemusíte drtit. Jo, jako určitě mám jako nejlepší životní období, stoprocentně. Stíháš všechno, co dostaneš otestovat? E, ne, upřímně nestíhám, protože to bych se z toho zbláznil. To znamená, u některých produktů hned na začátku musím odhadnout, jestli tomu chci, věn... jestli tomu chci věnovat čas. Jo. Zase, já tady nedělám recenze, to znamená, že vezmu 10 stejných telefonů a začnu testovat. Já tady čistě středně prezentu produkty, které mě baví. Když mě ten produkt nebaví, může být lepší, ale prostě není v něm náboj. Takže ten testu. Tady byla ještě jedna otázka. Jak jste se poznali s Markem? Jinak super práce, díky, že ho od vás znám to řekni ty. Já nejdu vidět za kamerou, zase budu všichni nadávat, že nejdu vidět. <laughs> no, to bylo jednoduché. Marek mi poslal e-mail, to je teď už dva, tři roky zpátky, že jo. Mě poslal e-mail, když jak to dokumentuju, protože tam je důležitý jako znát ten tvůj mindset, že se o to šel. Jo? Jestli, by si, jestli bych se s ním nepotkal, že obaví moje videa a že by mi chtěl pomoct s těmi videem jako takovými natáčet je. A s biznisovou stránkou. Okay. Jo, jo. A že jsem dělal obchod, tak jsem ti chtěl pomoct právě s tou biznisovou stránkou, protože na začátku si měl 12 000 odběratelů, Aha. něco takového, když jsem, když jsem ti psal. A viděl jsem tam právě já ten biznisový potenciál a chtěl jsem ti jako pomoct vyhledávat ty partnery, na které jsem měl kontakty. A vlastně jsem vlastně, já jsem ten e-mail asi měsíc na něj nereagoval, je to tak? No, možná 14 dní, tři jo, něco nebyl to úplně měsíc. Jako byl to ten e-mail, který jsem si jako opraporkoval, říkal si, hmm, ten člověk má jako odvahu a nějakou jako představu, OK, ale nějak jsem neměl čas a pak po dvou týdnech někde jedu a ten e-mail jsem znovu viděl, jak, OK, kam musím napsat. Tak vlastně yeah. jsem se vlastně potkal v Holešovicích, to jsme se viděl poprvé. A ty si tenkrát navízel, že to nějaký video natočíme, to jsme první video o GT86 na okruhu. tam jsme byli poprvé spolu. Dva dny potom, podle mě, co jsme Fakt se potkali. No, já si myslím, že jsme se potkali ve čtvrtek a v sobotu jsme jeli hned na okruh. Fakt jo, OK. A já jsem tenkrát neudělal jednu věc a bylo to dobře, že jsem se Marka nezeptal, aby mi poslal nějaký video, který natočil. <laughs> Protože ty jsi neměl, je to tak? Ne, já jsem měl, ale na, jako jsem natáčel všechno na GoPro a klasickou jako kameru jsem poprvé měl v ruce, až si mi dal ty, když jsme jeli jako natáčet tak ty GoPro videa jako byly, jako, já když si teď na ně podívám zpětně, a už na YouTube nemám nic přístupněné ne? a tam jsou jako tragické. Takže kdyby se na to podíval, tak by si možná řekl, že to není tvůj šálek kávy. Ale... Právě, proto, proto a já, jsem si říkal, měl bych se podívat, ale jak jsem neměl říkal, jsem, no, tak co, tak prostě pojedeme na okruh, uvidíme, co z toho bude. Ale vlastně to bylo první video, který jsme společně natočili, říkám si, jo, OK. Já jsem pak některý videa si stříhal sám, některý jsme dělali společně, to tak. Ty, co si dělal ty povídací ve studiu, tak jsi asi prvních ještě 14 dní jako stříhal sám. No, no, a pak jsem to vlastně a na si tebe začal jako předpostílat. Před to, to znamená, já jsem to, jo, já jsem to vlastně sám natočil, to jsem to předával. Okay. A pak jsem to začal postupně dostávat do roviny, kdy Marek začal starat uh, kompletně o, o video o produkci a střih. A tam jako bylo, tam jako je je strašně důležitý prvek, proč jsme do toho šli, jo. Občas, Nepotřebujete člověka, který danou věc umí perfektně. Vy potřebujete namotivovaný člověka. A ty jsou jako strašně namotivovaný. To... <laughs> A vlastně spoustu těch věcí se naučil až v tom procesu. je to tak? Jako technických 100%. Jo, protože tam jsme na začátku přes jako řešili technické tady, které mě zarážely, jako z optiky, objektivu, jako jak to udělat, bylo rozmazaný pozadí. Si říkám, počkej, počkej, to jistě vědět. Jo. Což, ale, což ale Na druhou jsem to řekl zcela upřímně. No, ty v životě neměl v ruce, že mě to fakt teď musím vyhodit. A, a to, je, to je fér, rozumíš, ale o tom právě mluvím. Tvoje výhoda je to, že ty máš nějakou představu, aby to video mělo vypadat a nejsi člověk postavený na tom, že znáš detailně technologii a ty přemýšlíš, co s ní budeš dělat. To je strašně důležitý mindset, jo? je to obrácení. Máš nějakou představu výsledku, máš nějaký obraz a teď hledáš, jak se k němu dostat. Super, takže za mě jako díky tomuhle to vlastně jako funguje moc dobře a ty víš, že jako já ten, ten proces z hlediska stříhání a tak dále vlastně nechávám kompletně na tebe. Jo? Mám tam občas nějaký komentář, ale jinak je to vlastně kompletně na Marko. Já myslím si, že ta spolupráce v tomhle jako funguje, funguje moc dobře. Sešli jsme se v těch představách. No, no je to je strašně důležitý. A zase vrátím k předchozí otázce. Já nechci mít zaměstnance, jako mě to vůbec neláká, já nechci řídit lidi, já chci prostě lidi, kteří mají nějakou představu. A dokud Marek má představu, já mám představu, a je stejná, super, tak budeme spolu po té cestě. Až se nám ta představa rozdělí, tak se pravděpodobně rozdělíme a pořád zůstaneme kamarádi, jenom prostě biznisové. Mají se to úplně někam jinam. A to je to, co mě dává smysl. A proto jsem mluvil o těch značkách, že tohle je pro mě budoucnost práce v malých týmech, prostě na určitou dobu spolupracujete s lidmi, který vám dávají smysl a se kterými vlastně jako chcete být, není to jenom o tom pracovat, jste, jste prostě, prostě schopni spolu na oběd nebo trávit jako čas v letadle bez toho, abyste si něco, co si teď budeme povídat. Jako, to, je, to je strašně důležité. Jsme v, takovém tom klasickém uh, vztahu páru, kdy uh, když mlčíš, tak uh, ti to vůbec nevadí. Takže <laughs> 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 máme vlastně ideální pracovní manželství. <laughs> <laughs> to je pravda, to je pravda. Ok, já myslím, že to je asi Uh, poslední otázka, kolik času dáváš té bonce? Já maximálně měsíc. <laughs> ne, ta, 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 ta vydrží. Počkejte, jako. teď je otázka, kolik jí dáváš času, jako jestli, jestli ty s ní pracuješ, jako kolik ty jí věnuješ času? Jo tahle, já, já to ale, chápu ale, tak, já, já, se, aha, <laughs> já chápu ty otázky <laughs> úplně jinak. <laughs> čili, jako já myslím, že, se, že ta otázka para to dlouho vydrží. No, aha, to je, a, je to možné, ale. Jako... Čili jako, co se týče výdrží, já myslím, že vydrží. Co se týče, kolik jí dávám času, já, vlastně musím, já jsem velmi špatný ve starání se o rostliny. Já mám ve svý pracovně tu malou na kterou si Marek občas pomenu. ale Marek je zahradník. A je, já myslím, že přežije. Byla tady moje žena, která nám ji ostříhala, protože říkala, že je právě jeho jako koště, takže tomu dala nějaký tvar. A Marek se staral, to aby přežila. Tak jo, díky moc za vaše otázky, snad vás to Q&A bavilo. Jsem rád, že jsem byl schopen prezentovat nebo představit i Marka, aby se ho znal v rovině. A uh, těším zase příště. Mějte se fajn. Ahoj.